Výborně, takže my jsme to vyhláli vážně. Můžeme další kolo a upít. Nechte ležet, my se odebereme sami. A my jdeme na další kolo. Na první místě bude... Pira! Ale samozřejmě všechny muži vás bude stejně nádherný. A musíme to ocenit. A ještě se tam dají na holky. Takže holky, jdeme na třetí místo. Třetí místo z holek vyhrává. No ty mám místo. A máme to Indiánku. Kde máme Indiánku? Tady. Super. Druhé místo získává... Sněhurka! Sněhurka, hele, Sněhurku! Mají Sněhurku, která vyhrají druhý místo! Tak, a první místo holčičí získává... A získává ho Mimoň! Mimoňovi!